Takže echolinkový program, samozřejmě software se jmenuje echolink a je možný se připojovat skrze počítač a takto spuštěný program. Takže Česká republika a tadyhle dáme třeba Blansko a Bystřice BHD. Pak tu máme třeba Žatec, Hukano a Bez, Show Info, špatný IP. Tady OK1, jo. To už je správný. Tak je mi domů. A když se podíváme na ten, na to Blansko, to BHD, to zkusíme připojit. Vítejte na převaděči z OK0 BHD a OK0 BHJ. Tady je nějaké info. A zase se můžeme odpojit. Pak tady máme testovací server. Welcome to the Echolink test server. This server records your transmissions and plays them back to help you adjust your transmitted and received audio. Please feel free to connect as often as you like. A mezerníkem klíčů, jakoby tlačítko PTT. Že zmáčknu a pustím. 1, 2, 3, OK1, Mario ze foto, test modulace, znova zmáčknu a pustím. 1, 2, 3, OK1, Mario ze foto, test modulace, znova zmáčknu a pustím. Tak, tady ten testovací Echolink server je někde v Atlantě. Ale dá se samozřejmě na ní dostat i vzduchem, takže tohle je věc, když se připojí člověk z domova z počítače. Pochopitelně dá se udělat i vzduchem, než ten jde na procházce. Takže nakopneme převaděč žatecký. Tak zjistíme se informace pomocí DTM fotonů. Převaděč OK0 Božena Emil Zuzana, QTH Žatec, lokátor Josef Oto 60, Svatopluk Helena, CTCSS 88 Hz. Tak, jestli funguje echolinkový počítač na převaděči, stačí pipnout tuto hvězdičku, tadyhle vlevo dole. Echolink OK0BEZ. Výborně, a zkusíme ten Echolink testovací server, 4.9. Connecting to conference ECHOTEST. Connected. Welcome to the Echolink test server. This server records your transmissions and plays them back to help you adjust your transmitted and received audio. Please feel free to connect as often as you like. OK1, Mario Josef Otakar, test modulace. OK1, Mario Josef Otakar, test modulace. Na hvězdu křížkem se odpojíme. Conference ECHOTEST disconnected. Dobře, tak jsme z toho venku. To je skrze vzduch, když je ručka v kapse a někde se chodí. Nemusí to být skrze stolní počítač nebo nějaký notebook. Jo, může to být i takhle skrze radiostanici. Takže to jsou takové dvě možnosti propojení skrze Echolink. No a pak ještě třeba můžeme, když máme stacionární radiostanici, tak můžeme i takhle. Jo. Tak já zkusím ještě přes tuhle sto. Větší hlasitost. Echolink OK0BEZ.
tohle je kmitoček převaděče žateckýho, 439 MHz, 275 kHz, se subtonem 88,5 Hz. Zkusíme zjistit informaci. Převaděč OK 0 Božena Emil Zuzana, QTH Žatec, lokátor Josef Oto 60, Svatopluk Helena, CTCSS 88 Hz. Nastavíme paměť. Tak je tam zase paměť OK 0 bez správným subtónem. Můžeme si zkusit zavolat třeba OK 0 BHD. Když se podíváme na jeho číslo 382385, to zkusíme. Connecting to OK0BHD repeater. Connected. Vítejte na převaděčích OK 0 BHD a OK 0 BHN. A teďka se odpojíme. OK 0 BHD repeater disconnected. Takhle nějak funguje Echolink. Dá se prolinkovat dva převaděče mezi sebou, může bych i víc, když je víc lidí, nebo počítačový program doma s nějakým druhým, kdo je doma, jako Skype, anebo počítačový program a nějaký převaděč vzdálený. Jsou různé možnosti. Jsou i konference, třeba o Linuxu a podobně, nebo se dá dovolat na palubu mezinárodní vesmírné stanice. A to třeba konkrétně takhle. Konference. NASA, jdeme hledat NASA. LMN, tady je NASA. Co mluví kosmonauti dolů na Zem, to všechno slyšíme. Zase odpojíme. Tady je disconnect. Tak to je Echolink.